Rally Příbram se konala po 39. a tentokrát na ní vyšlo krásné babí léto. Do třídy 7 se přihlásilo 10 posádek, nejvíc za celou sezonu. Přijeli Martin Lošťák s Jiřím Bimrem, které jsme na trati neviděli od Hustopečí. Ještě déle, od Krumlova, ve Velkém mistráku nezávodila posádka Jaroslav Matoušek a Karel Komenda. Vyřešili technické potíže a v Příbrami jejich auto konečně zase fungovalo. No, funguje dobře teďka, akorát my máme nějaký problém, co se auto týče, mezi volantem a sedačkou, nějak to prostě nejde. Karel dělá chyby, já dělám chyby, dneska nemáme žádný den. Návrat po pauze může být úžasný, ale někdy může i pořádně zhořknout. Přesvědčil se o tom Martin Lošťák. První rychlostní zkoušku vyhrál, ale ve druhé udělal zásadní chybu pro vývoj celé soutěže. To se pak asi nejede úplně nejlépe. Špatně. Hodně špatně. Ale byla to moje blbost, no. Takže... Co se stalo? No, udělal jsem defekt, trefil jsem ten protikatovací jehlán a trvalo nám strašně dlouho, jsme to vyměnili. Takže jsem si to podělal sám a mrzí mě to. A jinak krásný závody, no. Lošťák s Vimrem ztratili na druhé RZ-tě téměř 6 minut a nebylo nic platné, že pak až do konce vyhrávali jednu vložku za druhou. Ta druhá byla vůbec zkouškou pro všechny účastníky třídy 7 osudová. Vyhráli Robert Čonka s Klárou Hlaváčkovou Šilerovou a položili tak základ vítězství v celé soutěži. Hned 3 posádky sedmiček tady ale skončily. Dukát se sedláčkem uvolnili kolo, Volína s Popelštajnem zastavila poloosa a smůlu zase měli Ciller s Buchou. Technická závada je zastavila na 4. soutěži v řadě. V Příbrami startovali také už jistí vítězové třídy 7 Josef Mandaus s Milošem Dohnalem. A s problémy se potýkali od samého počátku. Tak my jsme v půlce první RZ-ty ztratili jednu poloosu. A jeli jsme vlastně na jednu celou tu první rundu, aby jsme jim v servise vyměnili a mohli pokračovat normálně, což se nám povedlo. No a pod stanem servise na výjezdu v časovce nám praskl olejový chladič a to nás vlastně odstavilo pro celý včerejšek. Že? Po prvním sobotním servisu tak pokračovalo 6 posádek. Celkově vedl Čonka před Pickem a Ulbrichtem. O 4. místo bojovali Matoušek se Zemanem, Lošťák ukrajoval po kouscích počáteční ztrátu. Ve třídě mu stále patřilo 6. místo. Druhá sekce 4 rychlostních zkoušek na pořadí nic zásadního nezměnila. Nejmenší rozestup 4 vteřin měli mezi sebou Matoušek se Zemanem, 15 vteřin dělilo Picka a Ulbrichta. Čonku v čele nikdo reálně neohložoval a Lošťák na chvostu ztrácel na nejbližšího soupeře přes 2 minuty. Nedělní 2 sekce obsahovaly po 3 rychlostních zkouškách. Do soutěže se vrátili Volín a Mandaus, kteří svá auta zvládli opravit. Mandaus teď jezdil 3., 4. časy. Ale jo, tak dneska asi v pohodě. Pepíkovi bylo zlé trochu, ale jinak to bylo dobrý. Dobrý, ale pocity byly přece jenom všelijaké. A víš co, je taky smíšený, byli jsme u té nehody, co byla, takže z toho nebylo moc jako dobře po té první rundě. Chvilku jsem přemýšlel, jestli půjdu někam zvracet nebo co, že jo, protože jsem tam nějak asistoval a nevím, no, jako jo, dobrý, zazávodili jsme si. Na pomyslných stupních vítězů si v neděli všichni drželi své pozice, nic zásadního se nedělo, jen gradoval souboj o bramborové umístění. Zemanovi se podařilo vyřešit problémy se snímačem otáček, zatáhnul, dostal se před Matouška a dokonce mu i odskočil. Po 4 RZ-tách to vypadalo, že je rozhodnuto. Ale takhle se v rally uvažovat nesmí. Milan si udělal volovinu jednu, pardon, to je za to slovo, předchozí volšce nebo předposlední a vohnou rameno. A zase kamarádství začalo, takže jsme asi 2 posádky, jsme mu pomáhali rovnat rameno, tak jsme teda doufali, že to stihnem. Dejme tedy slovo Milanu Zemanovi, Matadorovi, který má na kontě přes 130 startů a ve třídách 7, nebo dříve A5 a A6, se pohybuje už 17 sezon.
A když jsem chtěl na ty sádek Bohutín u toho rybníčka jako polevit, tak jsem tam dal jako chviličku trojku jako na podtočenou a bohužel jako kdybych tam býval nechal plnej dvě, tak to bylo dobrý a sežral jsem tam obrubník. Nutno říct, že asi po 16 letech znova, jo, takže jako jsem si vydělal a... U Jaroslava Matouška už víme, že se další posádky rozhodli v tom Zemana s Vítasilem nenechat. Co se tedy na přejezdu k poslední RZ-tě vlastně stalo? No, kluci si lehli všichni na kapotu a já jsem heverem narovnal rameno, protože jinak bychom bývali skončili. A těm klukům bych chtěl strašně moc poděkovat, protože vůbec neváhali, prostě ta parta je úplně skvělá. Jako to si myslím, že se málo kde vidí, ale já říkám, ty malý škodovky spolu žijou a fakt jsou ty kluci fajn. A je úplně jedno, kolik nám je. Jako. A ještě jednou rychlostní zkouška Bohutín Sádek a souboj o bramborovou medaili. Právě tady poskočil na čtvrté místo přes Zemana i Matouška domácí Lošťák. Stíhací jízda se mu vyplatila, protože se v celkovém hodnocení šampionátu posunul za už jistého mistra Mandouse na druhé místo, odkud vytlačil Picka. Do cíle už zbývala jen poslední rychlostní zkouška se známým skokem v Dublovicích. A ten se jezdí... Naplno. My naplno. Bez ubrání. Naplno a bez ubrání, i když jde o poslední měřený úsek soutěže. Vlastně nejenom soutěže. Poslední závod letos, nebo ještě něco půjde? 100% končíme. A příští sezona? Uvidí se, co se dokáže pozbírat, jak partneři budou nakloněný, protože letos ty výsledky nějakých stran nebyly, tak snad se svolí a budou hodný. Stupně vítězů tedy na rally Příbram obsadili Robert Čonka, Luboš Picek a Karel Ulbricht. Za nimi se seřadili Martin Lošťák, Jaroslav Matoušek, Milan Zeman, Josef Mandaus a Martin Volín. Nejbláznivější soutěž a možná i sezonu má za sebou Martin Lošťák, tak věnujeme závěr právě jemu. Vždyť se na startovní rampě stihl i oženit. Jakub, super, pěkný závody, povedlo se nám vyhrát, povedlo se nám taky pěkně odstoupit, takže tak nějak půl na půl. Tady o tom ani nebudu mluvit o Příbrami, to jsem si sám podělal. No a jinak pěkný, tak jsme vyhráli, myslím, všechny bočky, až teďkon teda jednu poslední, ne? O desetinu nebo o vteřinu, což jsem překvapený teda. Ale o desetinu, jsem překvapený, ale jinak super závody, no, škoda včerejška, mohlo to být tady na vítězství taky, no, popravdě si myslím, že jo. No a co ta svatba? Jo, svatba, tak to bylo taky dobrý, no, to se povedlo si myslím snad, to nebylo úplně mimo. Byl to jako momentální nápad nebo dávno plánovaná věc? Bylo to plánovaný asi tak měsíc a půl a nápad vznikl v hospodě. Celkově v mistrovství republiky 3x7 zvítězil Mandal s Předlošťákem a Pickem. Dohromady startovalo ve třídě 12 posádek, ale tři z nich pouze jedinkrát. No, to jsme regionální jezdci, no. Prostě nějaká regionální soutěž, tak se tam sejdeme a jedeme, že jo. Protože do Zlína to každý nechce táhnout a je to tam drahý, no. A perspektiva téhle třídy do budoucna, co se ví nebo neví? No doufám, že jo. Já jsem za, budu za to i bojovat, aby nám to nechali. Teď ty auta, nás tady bylo přihlášený 12 a těch aut je všude po baráku dost ještě. Je to škoda to zavřít do stodoly a zamknout to tam.